ďábelský skladatel, tak bych já osobně nazvala muže, s kterým jsme pro vás natočili další rozhovor. Varhan Orchestrovič Bauer, muž o třech jménech, autor mnoha filmových hudeb, mimo jiné třeba Goyovy přízraky, a také autor hudby k festivalovým znělkám. Bude skvělý, že bude v podkresu ten Sting, to mě baví. My bohužel nevíme, kde to vypnou. Stinga vypínat nemusíme, Sting je dobrý. Horší by bylo, kdyby tam byl v podkresu Michal David, to bych musel odejít. Mně se strašně moc líbí vaše jméno, ale nevěřím vám, to je opravdu je to tak, pravý. Je to pravý. A jak na to přišli rodiče? Tak Varhan je jméno po persko-hebrejský jméno. Je to po jednom alchymistovi, který žil na dvoře císaře Rudolfa II. A Orchestrovič, to jsem si přidal já sám, poněvadž moje matka se narodila na Ukrajině, byli Volyňáci, že jo, a tam měli všichni tři jména. Já jsem si říkal, protože mám rád aristokracii, mám rád rytíře, jsem si říkal, hrgo, co jsem to za rytíře, když nemám tři jména, tak jsem si přidal Orchestrovič. A říkal jsem si, že to je i sebeparodie, že je to i vtipný, je to takový jako, že... Když si dělám srandu i sám ze sebe, trošku sebeparodie nikdy neškodí. A není to moc dlouhý? Nebyla by lepší třeba zkrátka Bob? Ne. Šli jste na ty zkratky, když ta vaše první společná, vlastně současná společnost OFO, okamžitý filmový orchestr, jak jste na tohle přišel? Okamžitý filmový orchestr, to je orchestr, který se okamžitě přizpůsobuje daný situaci, protože my jsme třeba hráli na Českých lvech a tam vlastně se improvizuje a improvizovat s živým 60členým symfonickým orchestrem, to je docela hukot. Zvláště pak, když je to přímý přenos do České televize, takže ten orchestr musí být flexibilní, lidi musí vědět, co dělají a tak dále. A proč Worcester Scandal, váš první orchestr? No, protože vlastně původně já jsem měl před revolucí kapelu, která se jmenovala Skandál. A pak po revoluci jsem ji rozšířil na symfonický orchestr a proto Worcester Scandal. A pak jsme začali natáčet spoustu filmové hudby, tak se z toho vzniklo filmový orchestr. Jste na ty jména, jak byste třeba pojmenoval svého psa? Třeba Hračan Prahovič Čechov. Nádherný, božský, jak by to byl pražský krysařík. Byl by to určitě takovej pes, který by se zrodil na ulicích Prahy. Taková směs, že ty voříšci jsou nejchytřejší. Ale já teda musím říct, že já mám radši kočky, já mám kocoura a ten se jmenuje Felix. Tak to je trochu fádní na vás, bych řekla. Ale to je úžasný kocour. On je vesnický a vždycky, když přijdu domů, tak mi vyskočí na záda a sedí mi na krku jako šála. No tak ty festivalové znělky mě hrozně bavily. Natočil je režisér Ivan Zachariáš, kterýho já si velice vážím. Dělal jsem s ním i krátkometrážní film o Ferrari. A tenhle ten režisér dostal úplně geniální nápad v tom, tu celou sérii postavil na tom, že každý z těch oceněných lidí, který dostane tu sošku, vlastně tu sošku používá v tom krátkém traileru vlastně jako něco jiného. A mě to bavilo, protože vlastně ten hudební skladatel po každý má možnost vytvořit úplně jinou muziku, úplně jiný styl, úplně jiný žánr, použít jiný nástroje. A bylo to pro mě velice inspirativní, strašně mě to bavilo. A že jsem mohl přispět a podílet se na tady tom pro tenhle festival, tak mě to hrozně bavilo.